odmítl bych, vždyť já mám svou Škodověnku rád. Ta bílá dálka, to je láska má. Vzpomínka na pana Beka, který z Florence odjížděl vždy ve 13.30 se svou Škodou 706 Lux, je jen jednou z mnoha. Takový pan Marvan, co by anděl vyrazil na dovolenou typem Škoda 706 RTO. Ten byl vyráběný národním podnikem Karosa mezi lety 1958 až 1972. No tak nastoupím. A ta věc, tady ten ranec patří na střechu. To není ranec, to je čelo. Nástroj. Tento typ vozu sloužil jak pro městskou dopravu, tak i na meziměstské výlety rekreantů. Pražská hromadná doprava patří do československé kinematografie od nepaměti. Můžete udělat jakýkoliv exteriér, dobové automobily, ale jak tam není tramvaj, tak ten městotvorný prvek, tak to tu autenticitu úplně nemá. Když se budu dívat na filmovou tvorbu posledních, řekněme, 50 let, tak pod vlivem nedávného výročí Dámy na kolejích, tak na prvním místě samozřejmě Dáma na kolejích jako příběh jedné tramvaječky. Na Jiřinu Bohdalovou v roli Marie určitě nezapomeneme. Prahou se tehdy prováněla v tramvaji typu T3. Pojďme se ale připomenout mnohem starší typ tramvaje z pohádkového příběhu z roku 1961. Pohádka o staré tramvaji ukazuje vlastně krásné tramvajácké prostředí, vozovnu Pankrác, historie tramvajového vozu číslo 200. Původní saloní vůz, vyrobený v roce 1900, dostala Praha jako dar od Ringhoferovy továrny. Tramvaj Tereska, tak se totiž ve filmu jmenovala, se ovšem přes noc stala hrdinkou všech malých dětí. A František a Tereska jeli městem a potkávali samé obyčejné červené tramvaje a ty tramvaje je zdravili. Dnes by už slavnou Teresku nikdo nepoznal. Vůz 200 stojí ve Střešovickém muzeu a je opět v původním stavu. Uchováváme její statut, to znamená jedinečnosti, a i ten název primátorská je takový populární, je určena a využívána pouze pro jízdy pražského primátora. Pražská hromadná doprava se za všechna ta léta objevila v desítkách, možná stovkách filmů či seriálů. Pro nás je určitě velmi důležité, aby ten film dělal vlastně reklamu té veřejné dopravy. To znamená, když hlavní hrdina nejede autem, ale jede tramvají nebo metrem nebo vlakem, tak to je pro tu veřejnou dopravu obrovská reklama. A samozřejmě, když pak v tom filmu je ten dopravní prostředek hlavním hrdinou, tak to je úplně nejlepší. A tak ať už vyrazíte s andělem na hory nebo třeba s dámou na koleje, věřte, že v československé a české kinematografii bude mít pražská MHD vždy své pevné místo. Johanka Hubičková, Televize Praha.